Přátelé, možná jste ode mě už slyšeli, že máme jednoduchý recept na výborný kuře. A protože jedeme s Kloučkem na Vranov, holky odjeli do Portugalska a zrovna ho peču, tak vám ten recept ukážu. První věc, co musíme udělat je, že rozehřejeme troubu na plný knedlík. Jo? Takže na 250. Připravíme si kuře, hrnec a hodně soli. Hrnec musí být takovej, aby to kuře se do něj tak akorát vešlo. A teďka uděláme to, že kuře ze všech stran osolíme. Ještě nejlepší je, když je kuře při pokojové teplotě. Solím hodně, jo? Takhle. Tak. A osolím si ho ze všech stran. Důležitá součást receptu je, že hrnec musí být rozpálený předtím, než do něj kuře dáte. Takže, jak dáte troubu na plný knedlík, tak do něj vložíte hrnec, a necháte na plný knedlík i troubu, i hrnec. Čekáme. Začínáme. Tak, teď zhruba po těch 10-15 minutách uděláme to, že vyndáme hrnec, vrazíme do něj kuře a vrátíme to zpátky. Tvrdá operace. Bacha, hrnec je na 250. Tak kuře, či se tam moc nebude chtít, ale musíme ho tam stlačit. A uděláme to, že vrátíme hrnec zpátky. A pozor, snížíme teplotu, a to asi na 220. Přátelé, je minuta 41 a nezapomeňme, že jsme tam kuře dávali zhruba po 15 minutách, takže po 25 minutách po tom, co jsme vložili kuře do trouby, si připravíme, tahle sklenička má decku a ostrý nůž. Trik spočívá v tom, že kuře se začalo nafukovat a my musíme propíchat kůži. Kdybychom to udělali dřív, tak se stejně nafoukne, když později, tak se nám prostě bude spalovat. Takže teď po těch 20 minutách prostě mám vyzkoušený, že je nejlepší prostě propíchnout kůži, jo? A to tímto způsobem ukážu. Tak, tím se vlastně uvolní z toho kuřete tlak, jo? Tlak a bude se krásně píct. Jo, takže takhle to udělám. Moc se s tím neštvu. Hlavní je prostě, aby, jak říkám, se uvolnil ten tlak, který tam je tím, že prostě to kuře se nafukuje a to. Kdybychom to neudělali, tak mám prostě, tohleto, to je ta sůl, tak mám prostě vyzkoušený, že to kuře se celý nafoukne a začne se spalovat. Ještě udělám to, že tam vrazím decku vody, potom to zavřu, no a peču další 1,5 hodiny, aniž bych se o to staral. Už to pečeme 1,75 hodiny. Zatím jsme na to teda výrazně nešáhli. Ale co můžeme po té 1,75 hodině udělat je, že si to takhle polejeme tím omastkem, tím to ze zhora nebude suchý. Ale jinak pořád neděláme nic. Furt jedeme na těch 200, vrátíme si to zpátky a ještě to dojedeme těch 15 minut. Takže přátelé, takhle kuře vypadá po 2 hodinách. A my už bychom mohli skončit, ale protože chceme, aby krásně odpadávalo od kosti, tak si takhle vyvětráme troubu, vypneme ho, dám si jenom světlo, ale vypneme troubu, jo. Malinko
Malinko si ho podleju, nebo přeleju teda. Jo. To je krása. A ještě ho tam na chvíli zavřu. A to už je opravdu jenom kvůli tomu, aby nám odpadávalo od kosti. Takže 2 hodiny, tady občas ho podleju, ale vidíte, že jako nic závažného nedělám. Tak a ještě tomu dáme tak 10 minut. No a po 2 hodinách 10 minutách pečení a dále po dalších 15 minutách odpočinku v již vypnuté troubě máme kuře upečený. Teďka si ho krásně přelejeme. Zvlášť ty části, které jsou třeba trošku, můžou být suší, to jsou ty tenčí části. No a to je celý. Hrnec je teda furt žhavej, ale zakryjeme si to takhle pokličkou a prostě to tady necháme vychladnout a kuře je upečený. Takže za 2,5 hodiny, kdy v podstatě tam bylo několik bodů, kdy jsme to museli podlejt, přelejt, propíchat, ale jako nic vážného jsme s tím nedělali, kuře jsme ani nějak nepřipravovali, tak máme hotový skvělý kuře. Čauec!